Krásný den, milované. Dnes jsem tady s pozvánkou na mou offline akci. Bude to 5. až 6. listopadu tohoto roku a bude to na jednom magickém kouzelném místě, které se jmenuje Salajna a popisné číslo 17. Je to úžasný starý statek a vede ho taková úžasná vědomá žena, která zároveň je i porodní dulou. A to zázemí a to prostředí je prostě magické, kouzelné. A já jsem vesmírně vděčná, že jsem našla něco takového, kde můžu konečně uskutečňovat to, co těší mou duši a mé srdce. A to jsou akce v přírodě, v duchu toho kola roku, co je má srdeční záležitost, můžeme se tam přijet naladit. Nazvala jsem to dušičkové ladění. A přichystala jsem, nebo tak jako přišel ke mně báječný program, budeme společně tvořit oltář. Určitě budeme mít nějaký dušičkový rituál, budeme tam spolu vlastně den a půl. Takže budeme mít spoustu prostoru i pro vhledy přímo k vaší situaci a vlastně můžeme to spolu tvořit, tenhle ženský kruh světla v té hmotě. Takže se velmi, velmi, velmi těším. Budeme začínat společnou snídaní 5.11. někdy dopoledne. Je tam možnost krásného ubytování, budete mít pocit, že jste přijeli, jako kdybyste přijeli k babičce. A přitom je to s veškerým tím komfortem, na který jsme zvyklí už dnes. Takže, co bych k vám k tomu ještě organizačně řekla, budeme tam mít takový dopolední blok společný, pak se naobědváme, určitě podle počasí můžeme to trávit buď vevnitř, kde je nádherný sál s krbem, kde si budeme topit, nebo to můžeme všechno dělat i venku, podle toho, jaké bude zrovna to dušičkové počasí. A vlastně večer budeme mít ještě společné ladění a v neděli dopoledne ještě celé dopoledne program a pak se rozloučíme společným obědem. Ta paní majitelka toho statku je schopná zajistit tam i pro nás všechny úžasné energeticky s láskou připravené jídlo, takže ubytování a to jídlo si můžete domluvit s ní a všechny informace dám tady k tomu videu, jenom jsem vás chtěla tak jako pozdravit a snažila jsem se tady do toho povídání vložit tu energii toho kouzelného místa tam, které nás podpoří v těch záměrech. Co přímo budeme ladit, určitě se napojíme na to kolo roku, na tu moudrost našich předků, na ty dušičky se podíváme určitě úplně z jiné strany, než třeba je Halloween, to určitě zcela 100%. Takže se na vás velmi nesmírně těším. S láskou. Andrea. Pokud byste nevěděli, jestli je to přímo pro vás, nemohli se rozhodnout, můžeme si krátce zavolat a naladit se společně. Krásný den, milované.